tohle neskoušejte doma, je to moc nebezpečný. A tady vidíme oheň, ale hoří a ne syčí. Už dohořívá. To je druhý plamen. Tato raketa má právě že dva motory, tím je vymakaná. Ten kus toho fakt smrdí. Jede. Odpálím červený. Jo. Pak bílý. Prvně bílej, pak červený. Jo, prvně červený, pak bílej. Prvně červený, že jo? No, bílej, no. Červený. Červený. Já červený. Jo. Tak jo, pojď Pítu, pojď. 3, 2, 1. Ale najdu. Dobře. Hej, myslím, že to udělalo přesně to, co to udělat mělo. Ne, ne. No jo, to mi dělalo po chávovi. Tady to je rozdíl. No dobré, no. Počkej. Takže. Vypínám.